Padl na tebe. Pa. No, já jsem vysoká, ho nestihnu střílet asi. No. Střílej to typka, co letí. 20. Proč mám AKčko 20? No, piči, kámo. 21, 20. Mám 70. Počkej, koho hituješ? No to, co tam přistál. Jo? Jo. Já vidím ho, je tady vzadu. Co vzadu? Boba? Jo. Ližařka je nahyt, já prostě nekreknu. Ok, no. Bad. Ten byl oba nahyt prostě. Jo. On je proděroval. A je přede mnou! Halo! Koko, teď jde mám za teammatea vymrdanýho. Dělá ten týpek. Nevím, skáče jak namrdanej kolem mě. Kamo, kde je legit? Kde je kurva? Nevím do piči, koko zasranej, ale tady už je druhý. No nemám moc tady. Kamo, kde se dá hrát do piči hrozně? No, pičo. Knock. Step. Píču, 160 do držky lever a... Máš tady fail ataku, dej mě toho Skara. Toho? Dej mě toho Skara, dělej ty kotete. Jakou? Že jsem ji tady vyhodil. Já mám dvě, jestli chceš. Jedu další. Je... On má snipu, on má snipu, on má snipu. A co já s tím vole, já taky. OK, seš ready, Violete? Teďka ti ukážu, co jsem se naučil. OK, jdeš píču. Minus 60. Máš tady Skara z něho a fialovou lever, jestli chceš. Píčo, skoro si do ní skočil, týpek. Kámo, no to víš já. Píčo, prostě vyskadej. Aha, nemám bounce pady. Pět? Píčo, ty vole. Nechám, musím psal chávit tisíckrát do piči, dače to. Kde jak to jsou zas? Ty piča, jsem se propadl pro podlahu. U mě. Vyběhnou mě možná. Crack, ne? No. To jsou vyžera. Nic neměl ty kokotem, až mi někdo nezabil. Ticho, já jsem rád 52 do hlavy. That's it? Yes. Let's see. Nice check. Ty už jsem nedal do kybulí, kokotům ty vole. On mě chtěl vyběhnout prostě. Já jsem tu se přišel dvakrát. Pičo, tak co to je za movement do kundy. Sauna. To co leží za všichni, ne? Já mám prostě FPS dropy. Ko, díky, že se stěžuješ, víš co, asi to tím já pomůžu úplně. Já jsem nedostanu, mám bounce pady, kurva. Já mám, bro. To asi neřeš, ale. Tak se ukáž. Violet. On mi ho vyšral! Ty piči, jo, to kolik jich tady je? Pust, já se healuju. Tady je lidi jak srače, tady jsou tak 4 duha. Je, kámo, já jsem tam na borcu triple link, ty kokot, normálně. Tady u mě je duo, focus, ale tě dostaje totální beatdance. Oni fajtí rohaj, puste. No mě taky fajtí, vole. Já nemám nic nabitý do kundy. Ježiš, byl mi kár. Ale byl to mě taky do piči. Jdu k tobě, vole. Díky, Dekondo. Tak já jsem měl taky duo celou dobu, kurva. Moc mě nemáš. Když ty zabil jsem s Dragonkou. Potřebuješ big? To mě zajímalo.
tomu, nevím, jednomu jsem, jeden byl na hit a druhý měl full. Pak je finish na odrače. Jo, já nevím kolik jich tady je, pičo. Tady jsou Turtle Wars, ty kokot. Takže tady je jak namrdaný. A u mě? Jak duvíčko. Minus to. Vystřelil s dragonkou, vystřelil, vystřelil. Přebít, přebít, Violte. No, tak to necháme přebít, nebo... Ne, nepřebil to. A na kinu umím edit. A tu jsi mu vyjebal duo, nice. Já vím, no, jsem chybno. Nádherná, nádherná spolupráce. Pušuje tě další? Ne, on pušoval další. A kde jsi, kde je na někdo? Tady mě nejde. Tady je na tom ledlejru. Tady je jak najebáno. Tady. Tady nikdo není jako. Jo, je tady vedla. Já vidím ho. No. To byla jak retro, ona ani nestihla vystřelit. Ještě jeden tady dopal. Z vrchu někde. Last duo. Ne, dvě solo jsou. On šel nahoru, vole. Jo, no, on se staví nahoru. U mě. Minus to. Kam jde do píčky? Nevím, drapl dolů. Ne. OK, last. Co mu provedeme? Nějaké návrhy, Violete? Tak aby tady říct, kde je, tak. Tak jako tady není zóna. Tam nedá jebám zpět, pojď se. Jo. Co? Ještě, že hraju? Švece 8 z metru, bohužel. Proč máš Valkyry? A kurva. Tady je, co mu uděláme? Já nevím, pěšek? Já nevím, kde, asi můžem, no. Pojď se, já mám laser pínajte. Já mu to podkopám, to podkopávám. Nechci na fall, hlavně chokat. Bude schovat. Nebo mu nejeb z broky. Tak já jsem bral za 20. Kámo, lodi. To musí, kámo, musí mít strašný nervy. Ale je to jeho duo, musí totálně seřvat, kámo. Děláš, ty kokote. On ti dal pickaxe, ty jsi slabý kokot.